Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku bych vám chtěl ukázat a poradit, jak si zabezpečit vlastní uh, účet. Tady to videjko je takovej... Oslý můstek k těm dvou videům uh, ohledně té kauzy toho ukradnění účtu. Uh, v podstatě nic z toho by se nestalo, kdyby uh, Gross měl zaplý dvoufázový ověření. Takže já bych vám v tomto videu chtěl ukázat, jak minimalizovat, možná se dá říct, až neutralizovat riziko, uh, že vám někdo ukradne účet. Jdeme na to. Představujeme vám návleky na prsty TouchGear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Já tady to videjko dělám uh, na impuls komentářů a zpráv od vás, ať už na Instagramu, na streamu, na uh, Discordu, i uh, v komentářích pod těma dvěma videama z té aféry uh, ohledně toho ukradeného účtu, že z vás uh, vůbec neví, co je ověření, o kterém jsem v těch videích mluvil, vůbec neví, jak se to nastavuje a uh, že třeba vůbec nemáte zabezpečený účet, a protože nevíte, jak se to dělá. Takže to, tohleto videjko uh, slouží... Primárně a hlavně teda těm, kteří nemají nastavený uh, ani propojení přes telefonní číslo, ani dvoufázový ověření. Vy co tady ty věci uh, víte, uh, nebude to pro vás nic novýho, tady to video není pro vás, uh, nic nového se tady nedozvíte. Ale i tak můžete se podívat, uh, jestli máte všechno zapnutý tak, jak máte. Takže uh, je to úplně jednoduché, fakt je to úplně triviální, zabere vám to 5-10 minut vašeho času. Jediné, co k tomu potřebujete je nějaký mobilní zařízení a hnedka si teda ukážeme, jak jdou vaše účty zabezpečit. Jsou tady dvě varianty, no, tři varianty, jak je zabezpečit efektivně. Mít silný heslo, najdete na internetu, na YouTube spoustu opravdu dobrých návodů, jak si udělat neprolomitelný heslo. A jestli máte potom na tom videjku ještě čas, doporučuju se podívat na YouTube, napsat si jak udělat neprolomitelné heslo, nebo jak vytvořit neprolomitelné heslo, nebo how to create uh, impossible password, něco takovýho. Uh, 100% vám vyjede nějaký videjko někomu, uh, nebo od někoho, kdo tomu rozumí a uh, ten vám poradí, jak si udělat opravdu neprůstřelný heslo. Uh, o toho tady já nejsem, uh, já vám ukážu, jak si uh, zapnout ty zbylý dva faktory. Um, za prvé si propojit uh, váš účet s telefonním číslem a hlavně si zapnout to dvoufázové ověření. Takže uh, propojení přes telefonní číslo to je velmi, velmi jednoduchý. Uh, vy kliknete sem, přidat telefonní číslo a uh, na e-mail vám přijde, jo, teďka to po uh, to chce se přihlásit. Ale uh, kliknete sem, přidat telefonní číslo. Uh, Odkáže vás ta stránka na jinou stránku, kde se buď přihlásíte, a, nebo vám, vás to přímo odkáže na stránku, že vám přišel na váš e-mail. E-mail, kde je potom jednoduchý proklik, a vy se prokliknete, a objeví se vám tabulka, tam vyplníte své telefonní číslo a kdykoliv budou s vaším účtem nějaký. A podezřelý operace nebo podezřelý přihlášení budou vám chodit upozornění a nebo nějaký potvrzovací kódy právě na to telefonní číslo. Je nutno podotknout, že jeden účet jde přidružitý jenom jednomu telefonnímu číslu. To znamená, pokud jste už někdy v historii třeba na nějaký účet, který už nemáte, měli propojen své telefonní číslo, budete muset použít nějaký jiný telefonní číslo. Sourozence, rodičů, kamarádu, něco takového, chápete? Uh, ale tohle je určitě jeden z prvních kroků, který kolikrát uh, případní hekry, uh, zloděje, uh, říkejte si tomu, jak chcete, uh, může odradit. Co je ale uh, opravdu ta jistota, a v podstatě důvod, uh, proč Gross o ten účet přišel uh, tak, že neměl právě zaplít to dvoufázové ověření. Um, Teďka vám teda řeknu, jak na to, je to opravdu jednoduchý, stačí se prokliknout tady přes to zapnout a přijde vám e-mail e na vaši e-mailovou stránku, schránku, že bla bla bla, obdržel jsme požadavek na přidání druhého faktoru ověření, vy se tady prokliknete přes to zapnout a odkáže vás to sem. Vy si musíte stáhnout uh, nějakej, nějakou autentikátorovou apku. Buď Microsoftí nebo Googleáckou. Já používám Googleáckou. Používám uh, autentikátor na, uh, dá se říct, úplně všechny uh, věci, kde to jde. Jenom abych uvedl na pravou míru. Uh, tady to je účet, uh, kde je 20 bitev. Nehraju ho, nepoužívám ho. Používám ho jenom pro uh, právě natočení tady toho videjka, protože tady právě ten uh, dvoufaktor nemám. Uh, takže stáhnete si Google nebo Microsoftí apku. E, ta vypadá, e, ta vypadá takhle, e, tady dole, e, autentikátor. E, tu apku si rozkliknete, e, klasicky vás to tady uvede do té apky, začínáme, bla, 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 bla. A e, teďka necháte tu apku e, ležet se podíváte uh, semka, uh, dáte pokračovat a tadyhle vám uh, vyskočí uh, QR kód, anebo tajný klíč. QR kód, klíč. QR kód, klíč. Takže vy teďka pomocí toho autentikátoru buď naskenujete QR kód, uh, nebo zadáte uh, tady ten klíč, který je samozřejmě unikátní. Je to 4, 6, 12, 16, je to 32 znaků. To znamená, dá se říct, neprolomitelný. Rozhodně nikdy s někým nezdílejte veškerý tady ty klíče, veškerý hesla, nic, co vám chodí přes ten autentikátor nebo přes ty SMSky. Vyberete teda uh, svoji metodu, řekněme, že já teda budu chtít naskenovat tady QR kód, takže uh, vezmu svůj uh, iPad, dám naskenovat QR kód, potvrdím přístup a teďka jsem uh, naskenoval. Na té web, jo, uh, tadyhle uh, vám skáčou vždycky uh, místní kód, je tam timer nějakých 30 sekund. Po každý, co uh, uplyne tady ten timer uh, napravo, tady to... Uh, tady Toto, tak se ten kód resetne. To znamená, už nikdy nepůjde použít. A.k.a. vůbec nevadí, že vám to tady ukazuju na videjku. Takže, tady máme kód. Když se podíváme opět na tu webovku, vy si můžete tady dokonce ty QR kódy nebo ty klíče vytisknout nebo uložit, což doporučuji udělat, jestli máte nějaký desky s fakturama, dokladama, s čímkoliv. stáhněte si to, uložte si to, vytiskněte si to, a založte si to a... Ať vždycky víte, kde to máte. Takže uh, máme kód, máme naskenováno, uh, dám pokračovat. A teďka zadám to jednorázový uh, heslo. Tady jsou nějaký, nějaký slovový kódy, nevím, proč mi to cache mě tady nabízí. Uh, za chviličku se nám resetne kód. Vidíme, že uh, kód novej bude teďka 869531. Uh, 869531 3, jo, bez mezery. 5, 3, 1. Tak. Máme aktivovat. Uh, Pro tuto akci nejsou k dispozici žádný aktivní kódy. 8, 6, 9. Uh, napsal jsem to špatně. 8, 6, 9. 5, 3, 1. Tak. OK, uh, action to píšu špatně. Ale uh, chápete, point. Prostě jenom tady mám. Jo, já vím, kde je problém. Pravděpodobně je, uh, tohleto je autentikátor k jinému účtu, tady jsem přihlášený, ale normálně by vám to mělo fungovat. Zadáte teda daný heslo sem do té kolonky, který se vám ukazuje v tom autentikátoru, právě sem do tady té kolonky, dáte aktivovat a to by mělo být úplně všechno. Potom, když si refreshnete svůj účet, tak by vám tady mělo svítit zapnuto. A kdykoliv se budete chtít přihlásit, ať už do stránky VG, nebo nevím, na Blitz e cokoliv, tak po zadání hesla to po vás bude chtít tady ten kód. To stejný, když budete chtít dělat nějaký operace s heslama nebo mailama. Znamená to, že kdykoliv vy nebo někdo jiný, což je to důležitější, pokud by někdo jiný vám chtěl dělat nějaký operace, nějaký změny s účtama, bude potřebovat vaše fyzické zařízení, kde máte ten autentikátor. Což pokud tamhle rusák někde na Sibiři jako vykrádá účty, tak se k vašemu zařízení, pokud máte třeba Apple, dostane jenom horko těžko. Takže tak, tohle je celý. Víc v tom není, opravdu je to strašně moc jednoduchý. Ty, autentikátory jsou velice intuitivní. Myslím si, že i pokud jsem to tady v tom videjku nevysvětlil úplně přesně, nebo jsem to popisoval trošku kostrbatě, tak stačí, když se to sami proklikáte a je to velice intuitivní a myslím si, že uh, nikdo z vás by neměl mít problém si to nastavit. Takže uh, po dokoukání tady toho videjka doufám, že všichni půjdete a zčeknete, jestli máte přidružené telefonní číslo a zaplí uh, dvoufázový ověření. Takže tak, do komentářů mi napište, pokud by nebylo cokoliv jasný, pokud jsem něco řekl špatně, nebo byste se potřebovali na něco doptat, určitě se zeptejte, všechny komentáře čtu. A přeju všem, ať se vám nestratí účet podobně jako grosovi, protože. Je to pak je to pak pakárna, blbě jak jsme byli svědky, blbě se to komunikuje, blbě se to řeší, dlouho se to řeší a je to hlavně úplně zbytečný. A potom opravdu obětujete svůj účet, třeba i na dobro, kvůli tomu, že jste si nenašli 50 minut volného času a neudělali tady ty triviální kroky. Takže tak, to by bylo všechno tady to videjka, doufám, že vám tady to videjko uh, něco málo dalo, uh, tohle je asi takový fakt poslední video z té aféry ukradených účtů, pokud by vás napadl ještě nějaký content, něco co, něco, co jsem zapomněl, něco, co by bylo dobrý k tady tomu tématu, hoďte mi do komentářů, ale já už nemám asi uh, nic a tady tím videem bychom mohli uzavřít tady tu, uh, tady to, tu tří videovou sérii, uh, o kradení účtu. Takže tak. Jděte si to založit, až to založíte, až si to všechno ověříte, zapnete, napište mi tady pod to video, mám ověřeno, mám zapnuto něco takového. A děkuji, že jste koukali, doufám, že jste si z tady toho videjka odnesli něco nového, co, co, jste nevěděli. A doufám, že to aspoň něčemu trošičku bylo popisu ženy potřebné odkazy na náš komunitní Discord, na všechny moje socials a taky na můj e-shop touchgear.cz a rovněž na můj extra kanál, kam už teda se 11 dní nevyšlo žádný videjko, ale je to jenom, protože jsem línej, až zase nebudu línej, budou tam vycházet další videjka, takže určitě odběr na můj sekundární kanál. Tak jo, jde se fajn, doufám, že vám někdo nikdy neukradne žádný účet a vidíme se zatím. Představujeme vám návleky na prsty Touchgear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz